To, co za chvíli uvidíte, je investiční podvod z pohledu oběti od začátku až do poslední vteřiny. Uděláme do puntíku všechno, co nám podvodníci říkají, včetně přihlášení do bankovnictví, a pokud po nás budou chtít poslat peníze, tak odešleme i peníze. V jednom z minulých videí na tomto kanálu jste totiž mohli vidět, jak jsem se dobrovolně přihlásil do investičního podvodu, ale bohužel jsem musel ten podvod brzy utnout, protože po mně podvodník chtěl otevřít mé bankovnictví, zatímco na dálku ovládal můj počítač. Jedná se o to, že my potřebujeme napojit banku, jo? No a abychom tímto podvodem prošli skutečně až do konce, tak přesně to v tomto videu uděláme. První věc, kterou musíme udělat, je otevřít si Facebook nebo nějakou platformu, kde obvykle nacházíme podvodné reklamy. Hned první dvě reklamy, které tady vpravo vidíme, tak jsou skutečně podvodné. Když si na jednu z nich klikneme, tak na falešném webu České televize vidíme článek, který říká, že Petr Pavel schválil svůj první zákon o zajištění finančního zabezpečení. Když se jdeme dolů, tak můžeme kliknout rovnou na odkaz, který nás přesměruje na falešný web ČEZu, který pro změnu zajišťuje falešná vláda České republiky. Těch způsobů, jak se k takovému podvodu proklikat, je ale celá řada. Tohle je pouze jeden z nich. Některé jsou důmyslnější, některé naopak jednodušší. Jediná věc, která nás dělí od neuvěřitelného výdělku, je, že musíme vyplnit jméno, příjmení, svůj e-mail a telefonní číslo. Takže jdeme na to. Dobrý den, tady Martin Hanuš, slyšíme se. Dobrý den, ano, slyším vás. Máte nějaké zkušenosti už s investováním? A je tam zhodnocení svý vaší investované částky, 15% tam garantováno měsíčně. Jo, tak mi to pošlete na ten e-mail, já se na to podívám. Určitě, tak jo, jak já to zasílám. Zatím nashledanou. Nashledanou. Nejsem si tím jistý 100%, ale ten hlas zněl úplně stejně, jako ten hlas z toho prvního videa. Já mám vám kvůli tomu potvrzení, přišlo je od vás to potvrzení o tom první. Že to je on. Chci se domluvit, já vám můžu vlastně jako... Jaká náhoda je, že jako stovek lidí, kteří dělají tyhle podvody, nebo kolik jich je, narazíme na stejného člověka o půl roku později. Jdeme tedy poslat podvodníkům potvrzení o platbě, díky kterému si budou myslet, že jsme si u nich chtěli koupit akcie ČEZu za 5000 korun. Dobrý den, tady Martin Hanuš. Přišlo mi od vás do maila to potvrzení, že jste provedl tu investici, tak se vám chci domluvit na to, kdy vám může zavolat váš investiční poradce, jo? Já vám teda moc děkuju a taky. Vám hodně štěstí a mějte se hezky, nashledanou. Taky, nashledanou. Co nás tedy čeká teď, je ta hlavní část podvodu. Hovor s falešným poradcem, který z nás bude chtít vytáhnout o dost víc než jen 5000 korun. Haló? Já vás zdravím, telefonu Košťala dám ze společnosti Fox Global Tele. Já jsem se v podstatě registroval vlastně na základě naší kampaně ohledně investic, jestli se nemýlím. Než teda společně začneme, tak jenom bych chtěl informovat, že tento hovor je nahrávaný a údaje informace, které vám teď poskytnu, nepředstavují investiční poradenství. Volám teda za účelem toho, abychom se lépe trošičku poznali na ten začátek, než společně vlastně budeme provádět nějaké, řekněme, transakce a nějaké, řekněme, příkazy vlastně k nakupujícím akcím a podobně. Řekněte mi, máte nějaké podrobné zkušenosti s podobnými trhy, nebo... No, moc ne, vlastně. Jasně, tak chápu, většinou člověk se k podobným investicím jako málo kdy dostane. To, co v reálném čase následovalo, byl zhruba 2 hodiny dlouhý hovor, během kterého nás podvodník na druhém konci telefonu přesvědčoval, jak úžasné jsou jeho investice. Tohle to jsou trošičku dlouhodobější investice, které jsou s tou nejnižší možnou mírou rizika. Bavil se s námi o penězích a současné situaci. Nikdy bohužel nevíme, co nás může přepadnout, že ano. No, přijde nějaký nečekaný výdaj, já nevím. Také se mnou snažil navázat vyloženě přátelský kontakt. Vy připadáte trošku jako mladý nebo mladší než jako většina klientů, většinou se registrují starší generace, jako kolik máte let? 33 mě. 33, to tak to se na to dost podobně tedy. Jo, no, já možná zvím trošku mladší. No. Protože já jsem zvyklý, že většinou tady máme, řekněme, 50, 60, 70, spíš jako ty starší klienty, který už většinou jdou do důchodu, mají jako naspořeno ty peníze a nevědí, co s nimi, tak většinou je takhle poskytujou firmám. No, a co vy děláte za práci, vypověste? Podnikáte nebo jste zaměstnaný? No a co je nejzajímavější? Ze začátku na nás vlastně ani nijak o katě netlačil. Vy jste teda zmiňoval, že finanční prostředky máte, ať už je to z jakéhokoliv důvodu, toho se dál štura nebudu, to je vaše věc. Vy třeba disponujete, řekněme, s volnými finančními prostředky. V jaký částce? Může to být třeba i v řádech 500 000, 1 000 000?
No, je, skoro, no. Já jsem nechtěl jako investovat úplně všechny ty peníze, ale vlastně já jsem si nedávno zakládal, jako ještě zvlášť vyloženě jsem si ty peníze, co bych chtěl potom jako v čase třeba investovat, tak jsem si zakládal účet jako vyloženě pro ně. A je to jako teďka tam mám 400 tisíc, ale nechci teďka jako hnedka dávat. Ne, určitě, to je přesně to, co jsem říkal, to bych stejně po vás ani nechtěl. Mm-hmm. Člověk by měl vlastně hlavně investovat pouze to, co si může dovolit nějakou tu dobu postrádat. Takže i kdyby to za 40 bylo třeba 200, budíš, ale rozhodně bych po vás nechtěl dělit celou částku, i kdyby se mi řekl, že to chcete. Mm-hmm. Jo, tak to rozhodně nedoporučuji. To jako takhle, člověk asi dělá, co chce, ale nedoporučuji to. Nakonec jsme se ale přece jen dostali k tomu, že nám podvodník navrhl, abychom si stáhli aplikaci pro vzdálený přístup, která mu dálkově umožní vidět cokoliv na naší obrazovce a dokonce i případně ovládat náš počítač. A když to máte otevřený, tak byste tam měl mít vlastně moje pracoviště a tam takové číslo. Vidíte ho tam? Jo, už to vidím. Jo, takové červené, velké, 9 nebo 10 místné číslo. Jo, jo, jo. Tak já budu jenom potřebovat, abyste mi ho nadiktoval. Tak, já se teďko připojím, na vás vyskočí tabulka. Tak, jsme tam, výborně. Teďko, když si teda najedete na internet, jako na nějaký prohlížeč, třeba vidím tam dole Mozilu, že tam máte otevřenou. Jo. Tak, toto je naše stránka. Tím, že když dáte otevřít účet, to oranžové tlačítko, tak, teďko budete mít před sebou platformu. Tady máme nejnižší kurz, jo, to se ty peníze měla zpět na účtě, když si je vyberete, dost často jako nahlížíme do těch akciových trhů, už mám insight informace hned jako z první ruky. To je v podstatě jenom v fuzovkách takový drobný náhled, abyste měl, nebo abyste měl možnost si to občas prohlédnout, podívat se, jo. Mimochodem jedna z věcí, kterou podvodníci podstatně zlepšili, je, že během tohoto nekonečného telefonátu s námi provedli několik falešných investic a také nám ukázali, jak udělat zkušební výběr peněz, abychom nabyli pocitu, že si svoje peníze můžeme skutečně kdykoliv vybrat. V podstatě jsme na tom Edidesku, tak jsem vám teď chtěl požádat, teda, že byste se přihlásil do vašeho bankovnictví s tím, že vlastně já už budu ty údaje, vlastně kolegyně mi vlastně, nebo kolega mi to vlastně posílá tady přímo jejich transparentní účet. To znamená, že by se to dalo jakoby poslat přímo na ten revolucký účet, kde vám bude v podstatě připsána ta částka přímo na vaší obchodní platformě. Jo? Jasně. Tak já vám tady jenom vydržte chviličku, já vám budu teď zadávat ty kontakty, tak se nebo ty údaje, tak se tím můžete přihlásit. Dejte si když tak zahraniční platbu, jo? Teďko by se dala udělat ta platba klasicky přímo jakoby na svědomí Revolut účet. Tak, dejte si když tak platbu, dejte si platba, já nevím, jak to je u ČSOB, ale tam bude potřeba dát zahraniční, dejte si zahraniční a SEPA platba. Pane Dožele, tak ještě teda jedna věc, teďko se nelekejte, já vám tam jenom trošičku šánu, pro jistost zkontrolujeme, jestli máte v pořádku limity, aby jako to všechno proběhlo v pořádku. Jo, většinou to je takhle z toho důvodu, protože většinou tam potom proběhne limit a neposílá se to kolikrát pustit, tak to radši pro jistotu zkontrolujeme. Jo, tak my prosím, všechno to vidíte, vidíte, že nedělám pro nic špatného, jenom jasně. Zkusíme nastavit ty limity, jo. Jasně. Vy jste v podstatě navrhoval 200 tisíc, zase nemýlim. Mě napadla ještě taková myšlenka, protože my takhle většinou obvykle novým investorům jako poděkování v rámci nějakých firemních aktivit a tak dále, protože co si budeme povídat, já jako obchodník na tom taky nějaké to procento vydělám od firmy samozřejmě, to je vám asi jasný. Hmm. A samozřejmě firma na tom taky bude vydělávat, protože většinou si už to je nějaké poplatky za provádění těch transakcí a tak dále a z pochopitelných důvodů, když tady má člověk více a častěji obchodujeme, tak samozřejmě z toho firma taky vydělává co nejvíc. Tudíž naše motto je to, vyděláme my, vydělá náš klient. Jo? Protože pokud nevydělává náš klient, samozřejmě z toho důvodu nevyděláváme ani my. Vím, že jsem v podstatě zmiňoval jednu věc, že není jako vhodné rozvědávat všechno, což jako taky ani nechci. Jenom jsem došel k návrhu, protože já vám tady můžu nabídnout takzvanou divizovou rezervu. Víte, co to znamená? Ne, nejsem si jistý. Já vám můžu vlastně při částce 300 tisíc při částce poskytnout 12% devizovou rezervu. Což když to spočítáme, tak jenom na tom byste mohlo vydělat 36 tisíc korun. Víte se vám to? Jo, to je dobrý, no. Jako já jsem teda původně nechtěl tolik peněz posílat, teda, ale... V pořádku, proto si to nemyslete, jenom to teď nabízím, je to jenom pro dnešek a je to pro nové klienty, většinou to potom už nabízíme, ono zase jako 12% ze 30 tisíc, máme 36 tisíc korun a to je pro normálního běžného občana, to je v podstatě
celá měsíční výplata. Jo, jasně. A existuje ještě jako varianta, že bych třeba jako měl nastavený jenom jako trvalý příkaz a jako by... Jo, takhle, jakože by to sem chodilo. To bohužel nelze, no. Tady většinou se jako provádí jakoby naraz vždycky všechno. Já bych to musel promyslet asi trošku. To je, jako není to ten rozdíl, já vím, že nevypadá, že je velký, no, já jsem to, jako... Ještě jedna věc mi napadla, protože samozřejmě ono už je úplně jedno, jak dlouho tady ty peníze mít budete. Ono, i kdybyste poskytnul 300 tisíc a za dva dny jste si těch 100 vybral, tak furt vám k tomu náleží 12%. Jo, takhle. No, taky by se to dalo takhle, jako, udělat teoreticky. Třeba těch 300, jo, že byste měl nárok na těch 12% a zítra pozici byste se to vybral prostě, ale furt by vám náleželo těch 12%, jo. Takže 36 tisíc prostě k dobru. Jo, já jsem, já jenom vteřinku, jestli mi, já to rychle promyslím, já jenom ještě musím skočit dolů, přebrat jeden velký balík a hnedka budu zpátky, dejme vezmem dvě minuty. Já vydržím budu... na telefonu, jo, určitě jo, vydržím. Děkuju. Už je odsedívá na karty. Jo, dívá se na karty. Předívá na můj profil. Projíždí celý účet, projíždí. Zprávy, sazebník. Si ho všiml, že ten limit na 300 tisíc. Ten limit na 300 tisíc, proto nechtěl těch 400. Teďka prochází ten účet. A teď přestal a nechal ho na úplně jiný stránce. Dejte mi ještě vteřinku, prosím, ono to bude chviličku trvat, já budu hnedka zpátky. Určitě, já vydržím, v pořádku. Necháme to projít do konce, OK. Už jsem zpátky. No já bych, tak, pokud je to tak, jak říkáte, jako, tak bych to asi zkusil udělat tak, jak jste říkal. A... Ano, je to tak, v podstatě vy jakoby, můžete zaslat těch 300. Na to se vám vlastně bude stahovat jakoby, ten bonus těch 12% devizové rezervy a pokud do dvou dnů vlastně vyberete, tak vám jakoby, náleží těch 12%. Mm. A vlastně ten bonus jakoby, zůstane na tom ten bonus vám profilu. Zůstane na vaší obchodní platformě, přesně tak, kterou si potom můžete následně vybrat současně vlastně s těmi 100 000. No tak to můžeme tak to můžem udělat takhle. Já jsem si říkal, že to bylo tady. Jedná se teda o částku 300 tisíc, jo. Já to teda necháme to poslat přímo na účetní oddělení našeho vlastně kolegy, jo, pana Aleše Stehlíka. Nicméně, budu teda psát, jo, tak jenom můžete přihlížet, vydržte. No, všecko kontrolujte, jestli všecko v pořádku. Jo. Necháme to teda na českou korunu, splatnost teda necháme na ten dnešek, je to teda vlastně na Revolut. Jo, jakož teda otišská banka, nebo litevská, pardon. Tak, kolega teda se jmenuje, to tam potom i uvidíte u té transakce, vlastně pan kolega Stehlík se jmenuje, takže to i uvidíte. Tak, ještě s tím rozdílem, že většinou takhle, když řekněme vlastně posíláme ty finance, tak řekněme do přílohy zasíláme třeba jako na dovolenou nebo na něco takového, protože banky úplně nemusí vlastně takhle investiční společnosti, tak aby nedokázal nějakým problémům, tak napíšeme ještě třeba do přílohy jako třeba na dovolenou nebo něco takového, jo, aby vlastně tam nebylo vidět, oni nemají rádi, když tam jsou psaný třeba investice. Jo, jakože, když je to napsané v tom... Tak řekněme, napíše tam třeba dovolená nebo něco takového, nebo něco podobného, ale rozhodně ne investice. Jo, jako když odesíláte tu platbu, jo? Přesně tak. Je to z toho důvodu, že oni, jak jsem zmiňoval, oni jakoby úplně nemají rádi v podstatě jiné investice, protože oni by se nechávali sami pro sebe, pro ty investory, že jo, takže radši by vám potom jako nabízeli svoje služby a oni jako nemají to moc rádi, protože by takhle vybíralo spousta dalších lidí a posílali to zase na jiné firmy, tak si bude. By vám asi mělo přijít nějaké heslo, nějaký SMS kód, tak si to jenom potvrďte. Jo, se podívám hnedka. Jak vidíte jméno tady. Příjemce, jo, název Ali Stehlík. A to vlastně náš účetní. Jo. A teďka, teda, když to jakoby pošlem, tak já potom dostanu jako na účtu
ty prostředky na tom svým vlastně a můžu teda případně si vybrat ty peníze zase jako... Určitě, ty si přímo můžete vybrat. A když to vyberu je rychleji než třeba za ten jeden den, tak tam pořád ten bonus jako bude, nebo? Úplně v pořádku, já vám potom i ukážu, kde jako ten výběr můžete zažádat, to jo. Není vůbec jako problém, jo, tam se o to můžeme domluvit, jo. Když na té platformě rovnou jsme, tak vám to i ukážu. No, takže teďka co mám teda... No, teď to můžete potvrdit tedy. Jo. Dole, v pravém rohu, to oranžové tlačítko potvrdit. Tak, platba byla přijata, byla vlastně přidána ke zpracování. Já vlastně kompletně doležel, musím ještě připravit na takovou menší pohádku, jo, protože, co se budeme povídat, jsem zmiňoval vlastně, ty banky jako nějak pracujou a asi jste si možná všiml, že vlastně, že teď dokonce krachují nějaké banky. No, oni vlastně tím, že takhle spousty investorů se jako rozhodlo investovat do nějakých těch, řekněme, třetích stran, obchodníků s cenými papíry a bankéři to jako neradi vidí, takže se může i stát, že při převodu větších jako obnosů peněz, že vám můžou volat, zda s tím souhlasíte, zda je všechno v pořádku a tak dále. Jo, klasicky to můžete uvést jako důvěryhodný zdroj, vůbec se jako s nima o tom nebavte, v podstatě řekněte, že posíláte svému kamarádovi vlastně peníze, jo, že jedete na dovolenou. Jo, nebo něco takového, takže je možný, že oni se vás můžou zastrašovat nějakým způsobem, z jakýkoliv důvodu, ale vůbec si na to neskákejte, je to normální, jo, protože oni si budou opravdu zuby nechtít držet každého klienta, jenom proto, aby nevybíral, protože je to taky bolí samozřejmě, jo. A jako sehnat peníze, že jo, aby museli někde vybírat, vyplácet klienta s takým obnosem peněz, je docela pro ně bolestivé taky, takže je dost možné, že za každou cenu si vás budou snažit jako zuby nechtít držet. Prostě jenom si řekněte, že jdete na dovolenou, posíláte si to na Revolut, protože tam máte lepší směrný kurz a posíláte to svému kamarádovi, jo, normálně odpálkujte, normálně se s nima nechte jako nějak manipulovat, je to normální, jo, říkám vám to předem, takže vás na to připravuju, jo, ale vůbec se něčeho nebojte, jo, je to úplně v pohodě. Je to jenom pro případ, kdyby náhodou volala, může se to stát, může se stát, že ani nezavolá, ale kdyby náhodou volala, tak abyste o tom věděl, jo. Tak s tím, že normálně, jak mi to dorazí, tak samozřejmě počkejte s tím, že to dorazí někdy zítra, jo. To znamená, že já vám zítra normálně si klasicky zavolám, pošlu vám do toho zbou, abyste vlastně měl všechno vlastně podložený. Pane Dožel, já se s vámi loučím, co po případě říct bance víte, nenechte se tím jako nějak rozhodit, takže kdyby volala úplně v pohodě, jo. Jasně, tak jo, děkuju moc. Dobře, tak jo, já taky děkuju. Přeju vám hezký den a užívejte. V tuto chvíli si podvodníci myslí, že jsme jim poslali 300 000 korun. Pamatujete ale na to potvrzení o platbě, které jsme jim poslali také? To totiž nebylo jen potvrzení o platbě. Spolu s ním jim přišel i dárek, díky kterému se nám podařilo získat celou řadu informací, jako je třeba lokalizace a řada dalších dat, které předáme příslušným orgánům. Tohle celé video mohlo vzniknout díky tomu, kolik nás na tuhle práci bylo a že já jsem na to nebyl sám. Tohle video mohlo vzniknout díky Social Parku, jejich produkci, vybavení a studiu, které nám poskytli. Díky Honzovi a Danovi ze Cyber Rangers, kteří celou dobu operovali v pozadí. A díky ČSOB, která kdyby nás během tohoto natáčení nechránila, tak bychom o těch 300 000 skutečně přišli. Haló? Telefonu Košťala dám. Dobrý den. Já jsem vám dneska volal několikrát, náhodou se vám takhle v bance, vám někdo volal? Tak lhát bance, že o tom, jestli někam posílám peníze a tak, jakože když je dávám do investic a říkat, že jsou na dovolenou, to mi nedává tolik smysl. To je spíš jako jenom taková jako, řekněme jako taková schovávaná právě za slovo investice. No a tak to je taková schovávaná, vy se mnou hrajete celou dobu takovou schovávanou, jako jo, vidíte, já vám to řeknu úplně na rovinu, jako já už vím dávno, že se mě snažíte podvést, jo, že ty peníze nejsou na žádné investice, protože jako tohleto celé, co čím jsme teďka prošli, tak to se přece jako vůbec nedá srovnat s žádnou jako legitimní investicí, jo. Ale to jste přišel jak, pane Dložele? Tak já to jsem přišel, protože už jako... Tyhle ty aktivity, které děláte, jako dlouhodobě sleduju. Tak to je v pořádku, samozřejmě těch firm je spousty. Jasně, já je znám. A vy se vážně jmenujete pan Košťál, jo? Ano, jmenuji se pan Košťál. A jak se jmenujete křestním jménem? Adam. Takže když se s váma teďka sejdu, tady v Praze. Ano. Třeba za půl hodiny. A přinesu vám
počítač s nachystanými 300 tisíci, tak tam přijdete. Ano. Ano. Tak si pojďme dát schůzku. Tak si pojďme dát schůzku, když tam, když tam fyzicky budete a já budu vědět, že vám můžu věřit, tak ano. Ty peníze spolu na místě můžeme zainvestovat. V pořádku, není problém, tak mě držte. Dobře. Takže držte, chcete napsat alespoň na e-mail adresu? No to mi klidně řeknete adresu. Teďka do telefonu a já klidně hned vyrazím. Tak v pořádku, tak to vydržte chvíličko. Já si tady mám adresu teda, kde to máme s firmou, tak momentíček jinou. On to normálně položil. Tak schůzka asi nebude. Ten podvod, který jste v tomto videu viděli, je jeden z několika různých způsobů, kterým podvodníci okrádají své oběti. Mohli jste slyšet konkrétní apely a manipulace, které na nás podvodník používal, abychom mu věřili, a které jsou v podstatě výsledkem dlouhodobé evoluce těchto podvodů, protože ty se momentálně vyvíjí takovým tempem, že to, co dřív trvalo 10 let, dnes trvá v podstatě jen pár měsíců. Když se jednu dobu říkalo, nevěřte, když vám někdo slibuje peníze a má silný východní přízvuk, tak podvodníkům v podstatě jen stačilo sehnat lidi, kteří přízvuk nemají. Sami jste to konec konců slyšeli. Činá, vy hrajete World of Tanks, nepovídejte. Často taky hrajou, teda, tak si hrajete, tak aspoň mluvit parťáka teda. Jo, můžeme se zvárat. Když jsem pak loni vydal video, ve kterém jsem zdůrazňoval, že z jedné z těchto platform nejdou nějak vybrat peníze, tak tentokrát s námi podvodníci hned na začátku udělali testovací výběr. A i ty platformy, které podvodníci používají, taky vypadají čím dále líp. Ty, na kterých jsme se zaregistrovali, šly dokonce bez problému používat. Tedy alespoň na oko. Proto je potřeba tyto podvody znát a vědět, na co podvodníci apelují. A říct to třeba i svým rodičům a prarodičům. Dobrý den, já jsem Jirka a váš syn nebo vaše dcera mě sledují na YouTube. Chtěl jsem vás jen poprosit, abyste si dávali pozor na internetu a na podvody, které se vyvíjí vyloženě závratným tempem. Nikdy prosím nedávejte cizímu člověku přístup do počítače a neprovádějte s ním žádné finanční a bankovní kroky. Pokud máte o čemkoliv pochybnosti, tak do své banky rovnou zavolejte a poraďte se. Banky mají ochranné mechanismy na tyto podvody a budou vás před nimi varovat. Právě proto se podvodníci často snaží vyvolat pocit, že právě banka se vás snaží nějak obelhat a zabránit vám v investování a vydělávání. Že je dost možné, že za každou cenu si vás budou snažit jako zuby nechty držet. Pokud na vás někdo něco takového zkouší, nevěřte mu. No a nakonec, co je ještě důvodem tyto podvody bedlivě sledovat, je třeba i příchod umělé inteligence. Protože i když stále některé podvodné reklamy možná vypadají trochu vtipně, tak nás čeká budoucnost, ve které nebude jednoduché rozeznat skutečnou reklamu od té podvodné. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci, a pokud jste neviděli tohle video o kolumbijském politikovi, který platí podvodné reklamy, které se zobrazují na Facebooku v Česku, tak se určitě podívejte. Je to hodně zajímavá situace. No a já se na vás budu těšit zase příště.